Firma Techwood kráčí na trh opatrným tempem. Nedělají víc jak několik modelů současně. My jsme si tady nedávno představovali ten větší zavírák Tiburon. Tohle je model Zero. Je se dělá v černý i v zelený barvě. Sympatický, lehkej EDC s linerlockem. Předpokládám, že je číslovaný tak jako většina. Nepíšou tady. Ocel ze Sandvik 12C27. Příjemná ocel. Liners je jenom na jedné straně, to je součást toho liner locku. Druhá střenka je samonosná a to už je dneska celkem běžný. A myslím si, že už snad konečně v to lidi získají důvěru. Dají přednost nízké hmotnosti před takovým nějakým před nějakým sichrem v podobě toho, že je nůž vystužený ocelí. Tenhle materiál i v pohodě nahradí tu ocel. Navíc u takhle malého zavíráku se nedá předpokládat nějaký brutální používání, nebo aspoň rozumný člověk to dělat nebude. I tak si myslím, že ta rukojeť by byla poslední, co by povolilo.